going to die. Nazdar lidi, já vás vítám u další videorecenze, která se bude týkat o hry Battlefield, o konkrétně o Battlefield 3 a Battlefield 1942. Budeme si to porovnávat. Jak už na obrazovce vidíte, je to mini, kde si vybíráme mise do single playeru. V grafice je obrovský rozdíl, hra je taky o 8 let starší, 1942 BF. Vpravo již vidíte, jak se připravuje spawn. Spawn je v podstatě velmi dlouhý, je dlouhý oproti Battlefield 3, kde se spavnete okamžitě. Vlevo již vidíte akční Battlefield 3, který ukazuje všechny své grafické prvky. Teď se můžete dívat, jak funguje sniperka. Battlefield 3 již obsahuje takzvanou gravitaci, která stahuje kulku dolů. Vpravo v 1942 můžete střílet přesně na hlavu, ať jste na 10 km daleko a stejně se trefíte. V BF3 to bohužel nejde, musíte střílet nad něj, abyste se vůbec trefili. 1942 také vlastně dáváte si z toho téměř všechno na jednu ránu. Což v trojkách už samozřejmě nejde. Je to vymakanější a celkově lepší. Teď se můžete podívat na dvě rozdílná vozidla. Vlevo vidíte protileteckou jednotku, která střílí rakety, a vpravo vidíte asi jen pojízdné auto. Nevím přesně, nějak jsem to nepochopil. Vlevo teď můžete vidět, jak funguje pozice střelce, která střílí vlastně rakety. Vpravo teď sledujete, jak je naprogramovaná textura, bohužel není moc dobře. Jedna z mála věcí, co se mi líbí na 1942, je vybavení. Máme protitankové granáty a dalekohled, který mě zaujal úplně nejvíc. Teď si ukážeme AI, umělou inteligenci nepřátelů. Jak můžete vidět, BF3, jelikož hraju na easy, tak chvilku si mě nevšímal, ale poté se do mě hned pustil. V 1942 jsem do něj mohl střílet, jak jsem chtěl, on se ještě otočil a utíkal. Ani si do mě nevystřelil. Battlefield 3 je namakaný z pohledu animací, jak teď můžete vidět. Je to vlastně ne jako v normálních hrách, kde je to vystřežený a je to jakože namalovaný jako film, ale je to v grafice hry. Teď nevím, jestli jste mě pochopili, ale to je jedno. Teď si ukážeme nastavení. Možností je tu opravdu hodně. Od grafiku si můžete vybrat vlastní, přes nízkou, střední, vysokou až po ultra, která je velmi vymakaná a obsahuje DirectX 11. Což se o 1942 říct nedá, který jedou na rozlišení maximálně 1400x800, myslím, tam bylo. Jak můžete vidět, jsou tu i zpomalené záběry. Teď se poslední věc, na kterou se koukneme, je destrukce. V 1942 můžeme se střílet kam chceme, neudělá to ani tečku. BF3, jak jste viděli, normálně to prostřelí ocel. Teď jste viděli buchnout granát, který normálně dělá díru, ale neudělal, protože byl ve vodě. Battlefield 3 také obsahuje mnoho vymožeností. Jak jste mohli vidět, ze sbírky průzkumníka obsahoval satelit a T-Dux, který zobrazuje blízké hráče. To je tak rychlá recenze a já se s váma loučím, takže si doufám, že se vám recenze líbila a zatím čau.